lidem, kteří váhají, jestli vstoupit do tohoto klubu vlastně s Pavlem a s dalšíma lidma, bych asi vzkázal to, že já jsem taky to dlouho odkládal, protože Pavla sleduju mnoho let, ale tohle pro mě byl takový program, který mi dával smysl právě v tom, že už to není jenom pro jenom začínající podnikatele, ale to pro lidi, kteří už někam se dostali a chtějí to celý upgradeovat vlastně dál. A pro mě ta zkušenost, ať už s Pavlem nebo i s někým jiným, je, že držet se lidí, kteří jsou opravdu jako experti v té dané věci, je vždycky vlastně něco, co nám ušetří strašně moc jako práce a nakonec času i peněz. Jo. Pro mě tyhle živé setkávání jsou alfa omega těch všech věcí. Ty lidi jsou jako skvělí, jo. Jsou ambiciozní, ale zdravým způsobem, jsou vtipný, umějí se podpořit a je tady jako hodně dobrá atmosféra, která člověku dá ten pocit, že v tom není sám a že to skutečně je možný udělat. A to si myslím, že je to stejně hlavní, protože my potřebujeme tu motivaci a pak teprve ty věci děláme. Pro mě Pavel je úplně obrácený člověk, než jsem já. On vidí věci hodně analyticky, má je hodně rozebraný do takových částí, až úplně mikročástí. Je velmi trpělivý v tom rozebrat to strategicky. A Pavel pro mě přináší tu část, kterou já potřebuji rozvinout, abych dokázal vytvořit to systematické online podnikání, protože to je systémová věc a Pavel tohleto u nás podle mě umí nejlíp.